To jsem takhle připravovala novinky pro další týden, když jsem si dala drobnou, kratičkou pauzičku a koukla jsem se na dokument o Putinově paláci od Navalného, což mimochodem doporučuju. Každopádně jsem si najednou uvědomila, jak ta moje práce jako novináře má fakt smysl, že dávám světu zásadní informace, že přináším důležité investigativní reportáže, že konečně můžu udělat nějakou změnu. Tak se jdeme podívat na tu prsatou upírku z Residenta. Ve čtvrtek v noci jsme se dočkali Resident Evil Showcase, kde nám tvůrci poodhalili trochu víc schystané osmičky. Dozvěděli jsme se, že hra vyjde 7. května, bude mít zadarmo dostupný upgrade na nové konzole a pokud jste šťastlivci, kteří mají PlayStation 5, můžete si teď zahrát exkluzivní demo, kde převezmete roli takzvané dívky, která se musí vymotat z prokletého panství živá. Capcom pak chystá ještě další demo i pro ostatní platformy později během jara. Co se týče samotné hratelnosti, převezmete roli Ethana Winterse, tedy hrdiny předchozího dílu, který se tentokrát snaží zachránit svoji unesenou dceru. Opět tu máme pohled z první osoby, inventář inspirovaný čtvrtým dílem, ale nově i klasický crafting. Nebudou chybět přestřelky, ale i hádanky, které třeba vyřešit. Během večera tvůrci také představili Resident Evil Reverse, což je nový multiplayerový mod z pohledu třetí osoby, který dostane zdarma každý, kdo si pořídí Resident Evil Village. A protože Resi slaví letos 25 let od svého vzniku, tým se spřáhl s Ubisoftem. Pokud tak vlastníte Division 2, můžete se dočkat nových skinů ve stylu Residenta. Jen škoda, že ty zombíci nedorazí. No a závěrem nechybilo ani připomenutí, že se chystá animovaný seriál pro Netflix. Zkrátka nabitá akce. A už teď se zatraceně těším. Tohle bude pecka. Tenhle týden vyšel také třetí Hitman a v recenzích si vedl skvěle. PC Gamer, Game Informer, IGN a nebo třeba GameSpot dali hře 9 z 10. VG247 šli ještě dál a dali hře dokonce plnou palbu 5 z 5. Většinou weby společně hodnotili, že i přesné zrovna velký rozdíl mezi druhým a třetím dílem, pořád jde o fantastické vyvrcholení trilogie. To u nás byl Pavel trochu přísnější a uštědřil hře 8 z 10. Hra ho bavila, ale sníženou známku si odnesl Hitman především za to, že Pavlovi připomíná spíš DLC než plnohodnotnou hru. Samozřejmě to je ale brutální shrnutí. Doporučuju tak u nás na webu přečíst celý zbytek recenze. Mimochodem, když jsme ještě u Hitmana, hra momentálně zápasí s přenosem dat druhého a prvního dílu, které mohou majitelé původních her do Hitmana 3 naimportovat. Záleží na platformě, ale i jestli máte diskovou nebo digitální verzi. Každopádně IO Interactive radí trpělivost. Problémy se snaží řešit. Slibují, že ale rozhodně nebudete muset platit za předchozí hru dvakrát. Zrovna nedávno jsme se v jednom videu tady na Games s Pavlem bavili, jak umělá inteligence ve hrách pořád stojí za prd. A jak se zdá, Rockstar s námi v tomhle souhlasí. V říjnu loňského roku si totiž mateřská společnost Take-Two zažádala o patent, který by měl vylepšit chování NPC. Podle Rockstaru se totiž v otevřených světech dá naprogramovat chování nehratelných postav pouze do určité úrovně, která je limitovaná hardwarem a softwarem. Zkrátka a dobře, musí se hodně šulit, aby to působilo uvěřitelně. Takový CD Projekt by ostatně mohl vyprávět. S novým patentem by se tohle ale mělo změnit. Díky nové technologii by údajně mohly NPCčka mít svoje vlastní povahy. Například takový řidič, co je neskušený, pojede pomalej, naopak starý mazák bude vědět, kde se vyhnout zácpám a podobně. Obecný předpoklad je, že jde o technologii do GTA 6. Potvrzené na 100% ovšem není nic. Nakonec Rockstar mlčí jako hrob. Ať už ale tohle Rockstar uplatní kdekoliv, zní to zatraceně lákavě. Tenhle týden se nám také připomněl opět třetí Zaklínač. Vyšel totiž mod, který dodává HD textury všem zvířátkům ve hře. Jestli tak chcete trochu kvalitněji vyhlížející faunu, vyhledejte si HDHR mod od Denrota na Nexusu. Pověnoval se především domácímu dobytku, ke kterému můžete přijít blíž. U divokých zvířat, se kterými nemáte příliš kontaktu, jen lehce doladil textury. A když už jsme u modu, musíme zmínit i Shure AI. Tenhle německý tým před pár lety vytvořil fantastický mod do Skyrim jménem Enderal. V podstatě šlo o vlastní svět, vlastní příběh, byť silně inspirovaný Mass
Mass Effectem a s kompletním dubbingem, který, ruku na srdce, je mnohdy lepší než originál ze Skyrimu. Tenhle týden tým vydal poslední update pro Enderal s komentářem, že už se nadále modu nemohou věnovat, protože mají plno práce s projektem novým. Konkrétní moc nebyly. Na oznámení si máme počkat ještě letos, přičemž má jít o kompletně vlastní komerční projekt, tedy žádný mod. Tak uvidíme. Rozhodně ale stojí za to mít tenhle tým v hledáčku. No a poslední novinka bude taková krátká. Mohl by to být Cyberpunk. Nakonec CD Projekt má na triku další žalobu a Jason Schreier opět přispěchal se svým investigativním článkem, co rozvířil trochu vody. Ale přiznejme si to, nejsme už všichni z těch dramat kolem téhle hry unavený. Místo toho to tak mám trochu pozitivnější zprávu. Od čtvrtka najdete v Game Passu pro PC Control, což je upřímně jedna z mála her, co mě v poslední době bavila. Takže pokud jste nehráli, máte super příležitost. Na Game Pass se navíc chystá i Desperados 3, které se vedlo velmi dobře jak v našem redakčním hlasování, tak i v tom čtenářském. A navíc nám příští týden vychází The Medium. A abyste si nemysleli, že jsem podmáznutá Microsoftem, jenom doplním, že tenhle měsíc v rámci služby PlayStation Plus seženete v celku originální otevřený svět Greedfallu a Shadow of the Tomb Raider, tedy poslední díl v rámci novodobé trilogie Lařina dobrodružství. To by bylo zase všechno. Na web bych vás odkázala na naprosto nemilosrdné dojmy od Vaška na ruskou hru Orange Cast, u kterých pevně doufám, že se to tvůrci nepřečtou. A v rámci YouTube doporučuji sobotní video od Pavla, které připomene, na jaké hry se můžete těšit letos. A to je ode mě všechno. Já vím, smutný, ale tak zase se uvidíme příští týden. Do té doby, čau!